para grafito vejdu. Podpletí. Dobří místnost. Zde byla štola, který se sjíždělo do dalších pater. Tady jsou dobří tunely, které pokračují do spodního patra. Nebývalo i žebří. Takže pokračujeme dál. Do neznáma. Kouže ty vole. Do prdele. To se tak natáhne. Tady by potřeba si dávat pozor, že to je úplně jíl. To je skutečně klouzavej. Sakra. To je trošku náročnější etapa. Se to začíná trochu snižovat. Pořád slušně klouže. Podle všeho, co mi říkali místní, tak ta štola může pokračovat až 5 kilometrů, jestli někde po cestě nebude zával. A to už je jako slušná procházka štolou. Už teď za sebou mám tak dobrý kilometr. Další konstrukce. Začíná být pěkná bažina. Přelízečky. Ale pokračuje to pořád dál a to už jsme tak kilometr a půl. Štoly. Už to nevydrží strop. A jdeme pořád dál. Jsou dobře to bažiny. Jílu. Tady bez osvětlení. A to je hotovo. To vypadá jako starý dokladače do grafit. Nepořádám. Teď jsme přibližně v druhém kilometru. Tady chodeb. A tady ještě zbyly nějaký starý konstrukce po nejspíš odsávání vody. A obrovský nádrž. Tak asi na 2 kilometrů 200 metrů nejspíš končíme, protože tady je tolik vody, že tohle se bez holínek asi přijít prostě nepůjde. Ještě kus jsme se prošli. Zde se vidět starý žárovky a označení bloku. Tady je rozcestí na jednu stranu, tady to jde asi nahoru. Pokračuje to stále dál. Tohle je trošku děsivý pohled. Pořád dál. Tak tyhle zvuky jsou taky hustý, z dálky slyšet. A je to jenom bozinková trubka. Další označení štoly. A nahnu, že bychom mohli být tak ve 3 kilometrech a tamhle značka únikový východ. No, tak to nevím, jestli bych unikl teda.